Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a přítomnost Ducha Svatého, buď s vámi se všemi. Jako se nad syny slitovává Otec, slitovává se Hospodin nad těmi, kdo se ho bojí. Vítejte na dnešních bohoslužbách. A jako první zpívejme z evangelických zpěvníků 589. 589. Pane, ty jsi nás pozval k tomu, abychom ve světě něco tvořili a vybavil jsi nás k tomu. Tím, co všechno umíme, tím, kdo jsme, že máme nějaké síly, kapacity, i když ne, neomezené. Do čeho jsme je investovali? Když se tak ohlédneme. Nebo do čeho je vkládáme poslední dobou. Jsou to dobré investice? Bude z toho něco?
co bychom vlastně rádi, aby z toho bylo. Třeba se to povedlo. Nebo je to ještě v procesu a my s tím máme v dobrém slova smyslu plné ruce práce. Nebo tady před tebou, Pane, stojíme a zjišťujeme, že jsou naše ruce prázdné, napřažené, prosící o tvé slitování. A společně voláme, jak nás Ježíš naučil. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. Prosím, posaďte se, zpívejme z evangelických zpěvníků 237. 237. Dnešní první čtení je z proroka Jonáše ze 2. kapitoly od verše 2. do verše 11. I modlil se v útrobách ryby k Hospodinu svému Bohu. Řekl: v soužení jsem volal k Hospodinu,
On mi odpověděl. Z lůna podsvětí jsem volal o pomoc, aby slyšel jsi mě. Hodil jsi mě do hlubin, do srdce moře, obklíčil mě proud, všechny tvé příboje, tvá vlnobytí se přes mě převalily. A já jsem si řekl, jsem zapuzen, nechceš mě už vidět, tak rád bych zase hleděl na tvůj svatý chrám. Zachvátily mě vody, propastná tůň mě obklíčila, chaluby mi ovinuly hlavu. Sestoupil jsem ke kořenům horstev, závory země se za mnou zavřely na věky. Ty jsi však vyvedl můj život z jámy, Hospodine můj Bože. Když jsem byl v duši tak skleslý, Hospodina jsem si připomínal. Má modlitba vešla k tobě ve tvůj svatý chrám. Ti, kdo se šalebných přeludů drží, o milosrdenství se připravují. Já ti však s díků vzdáním přinesu oběť. Co jsem slíbil, splním. U Hospodina je spása. I rozkázal Hospodin rybě a vyvrhla Jonáše na pevninu. Amen. Budeme zpívat ze svítka píseň 148. 148 ze svítka. Šimone, ty víš, tušíš, kým se to kdo bude?
poznat se v nich, nebo se z nich i poučit a říct, že chceme něco nějak jinak. Díky za naše jména. Díky, že pro tebe ta jména tolik znamenají. Amen. Lukáš 15, 11, 30, 11 až 32. Řekl také, jeden člověk měl dva syny. Ten mladší řekl otci, otče, dej mi díl majetku, který nám nepřipadá. On jim rozdělil své jmění. Po nemnoha dnech mladší syn všechno zpeněžil, odešel do daleké země a tam rozmařilým životem svůj majetek rozházel. A když už všechno utratil, nastal v té zemi veliký hlad a on začal mít nouzi. Šel a uchytil se u jednoho občana té země, ten ho poslal na pole pást vepře a byl by si chtěl naplnit žaludek slupkami, které žrali vepři, ale ani ty nedostával. Tu šel do sebe a řekl, jak mnoho nádeníků u mého otce má chleba na zbyt a já tu hynu hladem. Vstanu, půjdu k svému otci a řeknu mu, otče, zhřešil jsem proti nebi i vůči tobě, nejsem už hoden nazývat se tvým synem, přijmi mne jako jednoho ze svých nádeníků. I vstál a šel k svému otci, když ještě byl daleko, otec ho spatřil a hnut lítostí, běžel k němu, objal ho a políbil. Syn mu řekl, otče, zhřešil jsem proti nebi i vůči tobě, nejsem už hoden nazývat se tvým synem. Ale otec rozkázal svým služebníkům, přineste i hned nejlepší oděv a oblečte ho, dejte mu na ruku prsten a obuv na nohy, přiveďte vykrmené tele, zabijte je, hodujme a buďme veselí, protože tento můj syn byl mrtev a zase žije, ztratil se a je nalezen. A začali se veselit. Starší syn byl právě na poli, když se vracel a byl už blízko domu, uslyšel hudbu a tanec, zavolal si jednoho ze služebníků a ptal se ho, co to má znamenat. On mu odpověděl, vrátil se tvůj bratr a tvůj otec dal zabít vykrmené tele, že ho zase má doma živého a zdravého. I rozhněval se a nechtěl jít dovnitř. Otec vyšel a domlouval mu, ale on mu odpověděl, tolik let už ti sloužím a nikdy jsem neporušil žádný tvůj příkaz a mě si nikdy nedal ani kůzle, abych se poveselil se svými přáteli. Ale když přišel tenhle tvůj syn, který s děvkami prohýřil tvé jmění, dal si pro něho zabít vykrmené tele. On mu řekl, synu, ty jsi stále se mnou a všecko, co mám, je tvé. Ale máme proč se veselit a radovat, poněvadž tento tvůj bratr byl mrtev a zase žije, ztratil se a je nalezen. Prosím, posaďte se. Je to vždycky trochu dilema, jestli a jak kázat na tyhle nejprofláknutější texty. Podobenství o marnotratném synu je z nejzánámějších biblických podobenství. Pár lidí z vás tohleto xkrát vykládalo v nedělní škole. Ale i kdyby člověk tohle vyprávění slyšel poprvé, dá se docela dobře pochytat, o co tam jde. Tak to vezmu, zkusím to vzít jinak. Začnu otázkou.
Nepřišlo vám, nebo nepřijde vám, že v tom podobenství něco chybí? Někdo říká, že se máme zabývat tím, co v Bibli je, a ne tím, co v Bibli není. Ale mně přijde, že nějakou roli může hrát i to, co tam právě není, nebo není vyřčeno. No co chybí v podobenství o otci a dvou synech? Nějaká matka? Mlčí se o ní? Je tam prázdné místo? Není to náhodou bolavé místo? Když necháme stranou, že to je jako podobenství, jakýsi modelový příběh, není to vlastně tak, že v lidských životech jsou obvykle nějaká bolavá místa, o kterých se mlčí a o to větší roli někdy hrají, možná nevědomky, v našich bezprostředních reakcích, v našem rozhodování. Stejně tak v tom podobenství chybí vysvětlení, proč chtěl ten mladší syn z domu. Celá škála možností. Pálilo ho dobré bydlo, chtěl zažít nějaké dobrodružství, chtěl se osamostatnit. Přišlo mu, že má málo prostoru. Tradičně hlavní roli v dědické linii zaujímá starší bratr. Je řada příběhů, ve kterých je ten mladší neustále porovnáván se starším sourozencem a je notoricky brán za nedostatečného, nebo ty sourozenci mají mezi sebou nějaký konkurenční boj. Najdeme také příběhy, kdy matka zemřela při porodu nejmladšího a pod povrchem je skrytá přítomná výčitka. Nevíme, v tom příběhu to není. Ale podobně to často takhle nevím ani v reálu o druhých lidech, co je formovalo, co je kdy zranilo, co by mi pomohlo porozumět tomu, co ten druhý dělá, zvlášť když se mi to zdá divné. Často jenom tuším, že tam něco může být. A jsem vděčný, když se to podaří sdílet, když je dáno zaslechnout a o něco lépe rozumět. Ten mladší chce prostě pryč, a nejenom jako vogrund pryč, ale hlavně daleko. A otec ku podivu neprotestuje, nepřemlouvá, skoro jako by to chápal. A to je další věc, co tam chybí. Dneska to bude hodně o tom, co tam není. Jo? Pocity otce, když synovi předává díl dědictví a loučí se. Pro nás je asi nepředstavitelné, že bychom to udělali jen tak bez nějakého pocitu nebo výčitky, zamlčené či vyřčené. Další věc, kterou nevíme, i když si možná myslíme, že ji víme, je, jakým způsobem ten mladší syn v cizině přišel o přidělené jmění. Ve skutečnosti to nevíme. Ekumenický překlad píše, že tam rozmařilým způsobem života peníze rozházel. Starší bratr, až se dostane ke slovu, tak bude mít jasno, že ten mladší prohýřil s otcovo mění s děvkami. Ale jako co o tom ví? Podobenství nese tradiční nadpis o marnotratném synu. Vůči tomu se ale někteří vykladači začali vymezovat. Raději, ať se tomu říká podobenství o ztraceném synu. Protože nevíme, jestli byl marnotratný v tom obvyklém smyslu, jakože utrácel za drahé oblečení, šperky, značková vína. Tam je v řečtině slovo, které vyznívá jinak. Poznámka stranou, když jsme to probírali kdysi s Doubkama, tak neznali slovo marnotratný. Říkali místo toho marnotrapný. Což marnej a trapnej zároveň. No. Slovo marnotratný jako je zároveň zavádějící, ale zároveň jako dobře překládá to, co je v tom řeckém textu. Tam je jako marnost nebo
Tam je záporná podoba slova spasení, jako nespasitelně, neutěšeně, bez přínosu. To neznamená, že je prohýřil. Prostě je možná jenom blbě investoval. Do něčeho, co mu nic nepřineslo. Je možné utratit peníze smysluplně? V Lukášově evangeliu na jiném místě, já jsem následně zjistil, že to jiné místo je hned zatím. Podobenství o nepoctivém správci. Dá se chápat tak, že peníze utrácí, takže tím navazuje vztahy. Nebo na konci je tam vyloženě takový problematický verš, že tím mamonem je možný si získat přátele. Je možný investovat dobře. Tady se to ale nepodařilo, navíc přichází hospodářská krize, to mohou zkrachovat i fungující podniky a mladší syn teď nemá vůbec nic, jde pást vepře a tak má i hlad. I tak má hlad. Teď bych udělal drobný střih nebo mezi pauzu a připomenul, že to je podobenství. Tedy modelový příběh, ve kterém člověk může poznat nějak svou cestu, svou duchovní cestu, může, nemusí. Ježíšova podobenství, myslím, dávají tuhle svobodu. Nevím, jestli vzorcovitě trvat na tom, že každý duchovní odchod musí skončit takhle špatně. Třeba tu byla šance, že by syn lépe ohlídal svoje investice. Opravdu se postavil na vlastní nohy. A jsem přesvědčen, že mu to otec přál. Jestli se smíme trošku vcítit do role toho otce, tak jsem přesvědčen, nebo doufám, že ho nepouštěl s pocitem, však ty se připlazíš, ještě bude uvej. Jsem přesvědčen, že mu přál úspěch. Takže spíš, dopadne to dobře nebo špatně, kéž by dobře, ale zřejmě se už neuvidíme. Přijde mi zajímavá ta představa, že by nás Bůh takhle pouštěl do světa a vlastně by nám přál, abychom to zvládli bez něj. A pak ho třeba jednou přijeli navštívit, až vyděláme na první auto. Třeba to jde a třeba nám to tak Bůh přeje. Jiná podobenství jsou však o tom, že Kristus toho ztraceného sám aktivně hledá. Mladšímu synu v podobenství se podnikání nepodařilo a tak dřepí u vepřů a říká si, že by mu doma bylo líp. Tady jsem narazil na dva docela protikladné výklady, možnosti, jak tuhle část chápat. Jeden výklad tvrdí, že to, co se ve ztraceném synu odehraje, je příkladné pokání. Jde do sebe, připraví si omluvu otci, už nechce být, nebo necítí se hoden být synem, ale chce být služebníkem, pokorně se vrátí domů, vzorové pokání. Ten druhý výklad si všímá toho, že důvody tohohle vnitřního obratu jsou dosti pragmatické. Ten kluk prostě nemá co jíst. A nevypadá to až tak, že by litoval svého hříchu, že by se nějak zásadně provinil, ublížil někoho, okradl. On prostě pragmaticky přijde na to, že doma by měl co jíst. A zároveň ví, že tam nemůže jen tak nakráčet, jako by se nic nestalo. Argumentem pro tenhle výklad je i to, že ta omluva, kterou pro otce připravuje, je spíš taková formální. Otče, zhřešil jsem proti nebi i vůči tobě. A ne si s touhle dikcí by jako syn šel za rodiče, možná ve starověku, jo. Ale kdo by chtěl, může v tom mladším synu vidět takového pořád trochu vypočítavého floutka, kterému, když je ouvej, tak se prostě vydá zpátky domů. Už jsem naznačoval, že to celé můžeme brát jako podobenství o duchovní cestě a láká mě promítnout právě i sem tu variantu, že ten mladší syn je spíš takový pragmatik. Nehledá dost lidí něco duchovního prostě proto,
že cítí, že to v životě potřebují, že bez toho hladoví. A tak se seberou a jdou hledat jakousi cestičku domů, a vlastně z nouze. Nejsou si vědomi nějaké své viny, ale prostě potřebují duchovně najíst. Krásné je, že to je vlastně jedno. Otec v podobenství tyhle motivace nepřezkoumává, nesoudí. Když zjistí, že je syn na dohled, tak mu běží naproti, nenechá ho ani vyslovit celou jeho omluvu a poručí ho obléct, dá mu prsten, rozumějte, pečetidlo, tedy rodinné podpisové právo, nechá zapíchnout tele, začíná veselit se. Druhá polovina v kontextu evangelia, možná i ta důležitější polovina podobenství je o reakci staršího bratra. Dnes k němu spíše jen krátce. Jeho pozice je dobře pochopitelná. Naprdnutost, zneuznání, pocit křivdy, že on tam celou dobu dře. Je to zcela přirozené. Možná se v něm probudil už nějaký dřívější problém, který se svým mladším bratrem měl. Jiří Mrázek ovšem opět najde takovou drobnost, na kterou upozorní. Totiž když se starší bratr vracel z pole, tehdy ještě netušil, že ten mladší je zpátky. Jenom slyšel tu muziku a tanec nebo hostinu. V řečtině symfonii. Soulad. A už jenom toho, jak si pobouřilo, nebo mu to začalo být podezřelé, tak nejde dovnitř. Už tady je nějaká jakoby bariéra, už v tuhle chvíli. Nejde dovnitř a volá si nějakého služebníka, co to má znamenat. Je předem podezřívavý k tomu, že v tom domě hraje muzika. Mrázek tu vidí rýpnutí do farizeů, kterým je už samotná radost vlastně podezřela. Když se starší bratr dozví, že se slaví návrat mladšího, napadne se dvojnásob, ale ten problém možná začíná už v tom, že on sám se, jestli on se umí radovat. Kvůli němu prý otec nezapíchnul ani kůzle. Otázka je, jestli o to ten starší bratr stál, jestli to někdy chtěl, nebo vlastně byl sám vnitřně přesvědčen, že celý život má být dřina na poli. Jestli i tohle nebylo důvodem, proč ten mladší chtěl na začátku pryč. Křesťanství v určitých svých proudech, polohách, řekl bych, jestli se paradoxně někdy nebrání prožitku radosti. Jaká opatrnost byla v některých proudech křesťanství k tomu, aby v kostelech hrála veselá muzika, natož aby se tančilo. A tuším, že byli lidé, kteří se křesťanství vzdáleli z tohohle důvodu. Že vedle upjatosti staršího bratra se mladšímu nemusí dýchat úplně dobře. Hodně dneska mluvím o tom, co v tom podobenství vůbec není. Tak na závěr něco, co tam je, a dokonce dvakrát. Důvod radosti otce je nalezení syna. Mluví o tom silnými slovy. Byl mrtev a zase žije. To jsou slova znamenající vzkříšení. To tak k otázce, co všechno Bible může rozumět vzkříšením, nalezení, návrat. Pane, prosíme za radost, ať se jí dokážeme otevřít. Amen.
Ze svítá zpívejme 14. 14 ze svítá. Zborová ohlášení, jenom ohlédnutí za nocí kostelu, proběhlo to, myslím, roztomile, znělo tady lecos. I ta citera předvedení od Pavlíny Pechkový, to proběhlo nádherně, protože lidi to nakonec, nejdřív děti, ale pak i dospělí, to nevydrželi sedět v lavicích a šli se podívat, na co to brnká. Další víkend, v týdnu to všechno bude probíhat tak nějak podle pravidelnosti. Další víkend je v sobotu brigáda na Valkounově, je svolaná na 8:30 s tím, že já zkusím ještě někoho najít. A to, co dělávali dřív Novákovi, že se mnou někde už v 7:30 tady začali nakládat věci, aby ta brigáda v 8:30 mohla začít. Kdybyste měl někdo kapacity sem dorazit na faru, je vždycky kus práce, je prostě připravit to, aby ostatní mohli pracovat, tak to uvítám. V sobotu ve 2 je taky tady pobožnost drobná o příležitosti setkání rodáků, v neděli bohoslužby jako obvykle. Slina z večeří páně, ne? Možná ty tam psaná večeře páně, je to třetí neděle v měsíci už, jestli to dobře vnímám. Ano. O sobotu později Zlatá horečka na Valkounově. Co dalšího může být ohlášeno? Zůstaňte, nespěchejte domů. Svítá 105. Thank you.
Pane, do modlitby chceme přinést všechna ta možná zranění, nevyřčená, šrámy, které zasáhly do lidských životů. Třeba se o nich pořádně neví, nemluví, ale potřebují uzdravení. Jsou místa, příběhy, lidé, kde si klademe otázku. Budou schopní ti lidé ještě milovat, odpustit? Po té, co se jim stalo, jak jim bylo ublíženo. Nezůstane tam navždy zakořeněná nenávist, pochopitelná. Myslíme na všechny zraněné válkou, teroristickými činy, nebo třeba šikanou, zneužíváním, ponižováním. Prosíme, smiluj se. Prosíme za radost. Je to v něčem obtížné? Každý můžeme prožívat nějak jinak? Někdy se ptáme, jestli vůbec smíme prožívat, když třeba nedaleko od nás se děje nějaké neštěstí či přímo zlo. Pane, prosíme, osvobozuj, ať zlo ve světě nikomu nezabrání znát také radost, lásku, humor, víru. Ale naopak, ať jsou toto ty zbraně, kterými dokážeme zlu vzdorovat a čerpat z nich sílu k pomoci těm, kteří pomoc potřebují. Prosíme za návraty. Často je to tak těžké obrátit se, navrátit, najít tu cestu k prameni mého života. Prosíme, vyhlížej nás, hledej nás. Nenech nás zbloudilé v cizině. Amen. Ano, dobrota a milosrdenství provázet mě budou všemi dny mého žití. Do Hospodinova domu se budu vracet do nejdelších časů. Hospodin je tvůj ochránce, Hospodin je ti stínem po pravici. Ve dne tě nezasáhne slunce ani za noci měsíc. Hospodin tě chrání ode všeho zlého, on chrání tvůj život. Hospodin bude chránit tvé vycházení a vcházení nyní i na věky. Amen. Na závěr 284 z evangelických zpěvníků. 284 z evangelických zpěvníků.